pěkný závod, časovky mám rád, takže vyšlo počasí všechno, tam není nic, co by bylo špatně. A příští rok? Jestli dá zdraví, všechny ty okolnosti okolo, co jsou k tomu třeba, aby to člověk odjel, tak to rád pojedu znovu. No, jako vždycky před startem určitá tréma, jak to pojede, ale těším se, o to jsem tady. Start. Dávej, Martin, hop. Pojď, pojď, pojď. Jede. Tip na co? Na umístění. No rozhodně to není žádná, že bych chtěl stát na bedně, prostě zúčastnit se, kdo je z pořádku, to je to nejdůležitější. Odstartoval Zdeněk Kouřil, nyní je na startu připraven Zdeněk Klasák, organizátor závodu. Byl jsem 12 a mám 600 km. Vážím 104 kg, je mi 49 let a nebojím se ničeho. Že se zvěstnit i vizí amatér a je to závod poměrně na profi úrovni a aspoň si srovná, jaký jsou jeho možnosti s těmi, co trénovou a denně jezdí. No. Jiří Pánek. Dávej, dávej, dávej! Máte kilometrů letos už na to? Kolik letos? Asi 200. Myslíte, to bude stačit? Rozhodně. Číslem 22 odstartoval Jiří Knop. Nyní se na startu připravuje Jiří Drát. Mě sem přivedlo to, že jsem letos začal se pohybovat ve svých nějakých 45 letech. Abych trošku si zlepšil fyzickou kondici, už jsem byl moc tlustej. No a kolo mě začalo bavit, a takže na něm jezdím. Odstartoval Josef Steiner, nyní na startu Jan Řezníček. Před startem celkem v pohodě, uvidíme. Máme to najetý, jednou dvakrát to zkusili, tak uvidíme, jak to dopadne. Číslo 25, odstartoval Jan Řezníček. Chcete jako vyhrát? Ne, chci se jenom účastnit, učit si to. Po kolik dátů to budete? Po druhé. Start! Takže máme na trati Štěpánku Šimunkovou. Mám trošku strach, tak ale jinak docela jo. Start! Právě odstartovala Eliška Šimunková. Tak jak mám rád ředitele závodu, Cezeš Bisek Vlasák, je to můj kamarád, tak vůbec nemám rád tady ten okruh. Takže jezdím ho proti svý vůli, ale o to ještě, když to člověk překoná, dojde a má z toho dobrý pocit. Start!
Petro, jdeme do toho znova, v lepší formě. Krásný závod, příští rok jdem znova.